Dobrý den, v tomto videu se spolu budeme dívat opět samozřejmě na akcie. Budeme se bavit o různých typech biznisu, o tom, kdy nakoupit, kdy prodat, a já věřím, že to bude aspoň trochu užitečné a zábavné zároveň. Začínáme trochu netradičně pohledem na pračku, tedy <těk> díváme se na společnost Whirlpool. Otázka je, jak o tomto biznisu přemýšlet. Whirlpool prodává pračky, prodává mrazničky, ledničky, prodává spotřebiče, bílé zboží, tak to o tom můžeme přemýšlet. 80% tržeb je v Severní Americe a v Evropě. Tedy nějaká základní uvaha by nás vedla k tomu, že ten biznis Whirlpoolu bude dlouhodobě pravděpodobně celkem stabilní, protože velikost populace v těchto regionech je více méně stabilní. Každý, kdo chce mít doma pračku, chladničku, taký doma má. Tedy je zde nějaký pravidelný obnovovací cyklus a patrně bychom nečekali nějaký velký růst toho biznesu. Možná, že by to pak vypadalo následovně. Tady máme schematicky nakreslený vývoj zisku a vývoj ceny. Zisk je tou červenou čárou se symbolem E cena je ta modrá čára se symbolem P. A toto bychom asi dlouhodobě očekávali. Tedy, že cena bude kolísat okolo nějakého měřítka ziskovosti toho podkladového biznesu. Někdy ta valuace bude relativně vyšší a někdy bude relativně nižší. A co můžu jako investor nebo spekulant do akcí se snažit udělat? Je, že se budu snažit nakoupit levně a prodat draze. Tady to máme schematicky znázorněné dvěma křížky, kdy nakoupím, když je ta valuace nízká, a prodám, když je ta valuace vysoká. Dejme tomu, že dlouhodobá férová valuace toho biznesu by odpovídala PE poměru 12, tedy nakoupím s PE poměrem 8 a prodám. S PE poměrem 12 nebo s PE poměrem 15. Záleží, jak chci tady tu transakci strukturovat, jaká jsou má očekávání a tak dále. Zároveň na tomto dalším grafu můžeme vidět, že čím déle tu akci budu držet, tím nižší bude moje míra návratnosti. To zde můžeme vidět tím nižším sklonem té zelené úsečky, té zelené šipky. V tomto druhém příkladě tu akci držím déle. Nakoupil jsem sice se slevou, ale prodám výrazně později. Tedy moje míra návratnosti je nižší než v tom prvním příkladě, kdy se mi podařilo prodat relativně rychle. Tady můžeme vidět skutečná čísla Whirlpool Corporation. Opravdu velmi stabilní příjmy, relativně stabilní zisky. Samozřejmě, pokud přijde recese, příjmy i zisky budou nižší. Pokud přijde něco jako pandemie, lidi budou zůstávat doma, budou mít větší tendenci obnovovat své spotřebiče doma, protože najednou doma tráví více času, jako v roce 2021, tak zisky budou mít tendenci růst. A to je v zásadě celé. Co když ovšem narazím na biznis, jehož zisky dlouhodobě rostou. Tady máme opět schematický nákres, červená čára zisky dlouhodobě rostou. Opět cena akcie se pohybuje někde okolo nějakého dlouhodobého trendu valuace té společnosti. A opět dejme tomu, že nakoupím a prodám, jak indikují křížky, tedy nakoupím s nízkou valuací a prodám s vysokou valuací. Opět jsem v tomto případě vydělal peníze. Zároveň ovšem, na rozdíl od toho minulého příkladu, můžeme vidět, že časem, se ta férová valuace dostane na úroveň té ceny, za kterou jsem prodal, a pokud bych držel déle, tak se ta cena akcie dostane výš. Tady to můžeme vidět v lepším detailu. Když jsem opět nakoupil, kdy ta valuace byla relativně příznivá, to je ten první křížek, a poté jsem prodal, když ta valuace byla historicky nadprůměrná, to je ten druhý křížek. A mám tu tři zelené šipky, kde mi ta první a třetí šipka indikuje to, kolik jsem získal z rozdílu ve valuaci. A ta prostřední, ta nejdelší šipka, ta diagonální šipka mi ukazuje, kolik jsem získal čekáním. Protože čím déle jsem čekal, tak tím větší zisk na jednu akci jsem získal. Tedy ta moje celková odměna v tomto případě bude jakýmsi součtem nebo výsledkem lépe řečeno té valuace, za kterou jsem nakoupil versus prodal a tím zhodnocením zisku nebo kapitálu té společnosti uvnitř té dané společnosti. Nezvažuji zde výplaty, dividend pro jednoduchost tohoto příkladu. Ovšem opět bych zde mohl pozorovat, že jsem prodal a kdybych tu akci držel déle, možná Opět let déle. Ta cena by se opět ocitla nad tou cenou, za kolik jsem prodal. Na tomto dalším schematickém příkladu můžeme vidět příklad, kdy jsem tady tu společnost nakoupil za relativně vysokou valuaci, to je ten první křížek vlevo, a opět jsem ji poté prodal v podobný moment jako tu předcházející transakci. A můžeme zde vidět, že jsem. Opět vydělal, přestože jsem zaplatil nadprůměrně vysokou valuaci v ten daný moment, protože ten zisk na jednu akci mi stihl za ten čas vykompenzovat to, že jsem trochu přeplatil při tom nákupu. Tedy toto vypadá potenciálně jako zajímavější investice, protože v zásadě stačí čekat. Tady máme příklad a holdu. A hold Vlastní řetězce s potravinami v České republice známe například síť Albert. A tady můžeme vidět, že za posledních deset let zisky i příjmy dlouhodobě rostly. Příjmy se téměř strojnásobily a zisk se zdvojnásobil nebo více než zdvojnásobil. A vlevo nahoře můžeme vidět vývoj ceny akcie, a můžeme vidět, že cena akcie se přibližně zdvojnásobila z 15 na 30. Tedy můžeme vidět, že vývoj ceny akcie má tendenci dlouhodobě odpovídat vývoji zisku na jednu akci, když to tak zjednodušeně řekneme. Tady máme tu dva typy společností. Ten první je Virpool, kde ty zisky jsou stabilní, a v zásadě chci prodat relativně brzo, nechci tu akci dlouhodobě držet, protože nemám ten benefit dlouhodobě rostoucího zisku na akci. A v druhém případě si můžu dovolit tu akci dlouhodobě držet, nebo ještě lépe řečeno je vítáno, když tu akci budu dlouhodobě držet, protože získám ten benefit rostoucího zisku na akci. Já jsem při přípravě tohoto videa narazil na následující článek o Walmartu. Je to článek z 1. března 1988 z Money Magazine ze Spojených států a já tady ten úryvek přečtu. Tento článek tedy říká, zakladatel a předseda představenstva Walmart, Sam Walton, jen pokrčil rameny, když akcie Walmart Store kresly na 26,75 dolarů z 35,25 dolarů a on ztratil téměř 2 miliardy dolarů v týdnu, který skončil říjnovým krachem. A proč mu to nevadilo? Z více než 6 miliardami dolarů zůstává Walton podle většiny odhadu nejbohatším mužem v Americe. Kromě toho je ve věku 69 let příliš zaneprázněn novým maloobchodním schématem známým jako hypermarkety. Jeden v Garlandu v Texasu je zobrazen výše. Na to, aby se trápil papírovými ztrátami citace, myslíme si, že Walmart je na špici dalšího trendu v maloobchodě. Konec citace. Říká analytička Margaret Gilliamová z First Boston. Analytik Edward F. Johnson z Johnson Redbook Book Service New Yorkské výzkumné firmy, specializující se na maloobchod, věří, že hypermarkety, koncept dlouho oblíbený ve Francii, ale nový v USA, by mohl přispívat až 10% body ročně k příjmům Walmartu k růstu v 90. letech 20. století. Během příštích dvou až tří let očekává, že zvýšení prodeje, 1200 obchodech Walmartu v kombinaci s přísnou kontrolou distribučních nákladů umožní společnosti růst o 25 až 30 ročně. Walmart s tržbami 16 miliard dolarů, třetí největší maloobchodník v USA, otevřel loni v prosinci svůj první hypermarket, obchod o rozloze 222 tisíc čtverečních stop v Garland. Prodejna, kde nakupující nakupují vše od potravin, postříhání nebo výměnu oleje, je více než třikrát větší než jedna z typických prodejn řetězce a přitahuje obrovské davy 60 tisíc lidí týdně. Společnost Walmart, která provozuje obchod Garland ve spolupráci s řetězcem Kalom, také loni v lednu otevřela Hypermart USA v Topece a plánuje otevřít další dva později v tomto roce. Jeden v Arlingtonu v Texasu a druhý na předměstí San Ferguson. Za posledních deset let akcie Walmartu zrostly o fenomenálních 4278%. Nedávný PE poměr akcie 18 byl asi 1,4x vyšší než u indexu S&P 500. Po většinu 80. let však byl PE poměr Walmartu 1,8x větší než tržní násobek nebo vyšší. Johnson se domnívá, že spravedlivé ocenění Walmartu by bylo 25 krát vyšší než odhad zisku z roku 1988. To by v překladu znamenalo asi 36 dolarů za akci, kde by uvažoval o jejím prodeji. A zbytek je historie. Tady vpravo na snímku můžeme vidět vývoj ceny akcie Walmartu. Já jsem to přepočítal podle stock splitu. Tedy v době publikace toho článku se ta akci obchodovala v přepočtu za 0,75 dolarů po splitech a nyní se obchoduje za 60 dolarů, což je asi 80 násobek. A tady v tomto článku můžeme vidět někoho, kdo přemýšlí ve stylu té první společnosti, kdy já chci nakoupit relativně levně, tedy s nízkým poměrem, a prodát když ten P poměr bude férový vzhledem, dejme tomu, historii, nebo férový vzhledem k průměru trhu, nebo něco takového. V zásadě tento článek je orientovaný tím způsobem, že by bylo dobré nyní koupit Walmart, čekat na 30% shodnocení a poté prodat. Ovšem, už v tomto článku můžeme vidět, že ten analytik popisuje skvělý biznis. On říká, že v následujících deseti letech, nebo v následujících několika letech, by měl Walmart růst o 25 až 30 ročně. Pokud by zisky rostly o 26 ročně, tak to je dvojnásobek za tři roky. Pokud by se to Walmartu podařilo takto udržet, dejme tomu 9 let, tak to máme tři dvojnásobky. Tři dvojnásobky vedou k osminásobku. Tedy zisk na akci by se z 8 násobil a samozřejmě z PE poměru 18 by se stál PE poměr 2,5 nebo něco takového. Mezi dvěma a třemi by byl ten PE poměr. Tedy můžeme vidět článek od někoho, kdo uvažoval o té akci jako o nějakém krátkodobém obchodu. To je to, co od Wall Street pravděpodobně nejčastěji dostaneme, nějaký tip na nějaký rychlý obchod. Zároveň pokud bychom si dovolili přemýšlet o Walmartu jako o skvělém biznesu, tak bychom mohli zaznamenat daleko vyšší zhodnocení. A je zde vidět, že nezáleželo na tom, jestli jsem za tu akci v tom roce 1988 zaplatil 26 dolarů nebo 30 dolarů, tedy před splity, nebo 40 dolarů. I kdybych zaplatil dvojnásobek, tak pořád mám velmi výrazné zhodnocení, protože jsem trefil typ toho biznesu, trefil jsem kvalitu toho biznesu. Podívejme se na nějaké věci, které si z tohoto můžeme odnést. Tak první pozorování je, že cena akcie bude následovat vývoj podkladového cashflow na jednu akci. Já zde nemluvím o zisku na jednu akci, ale o podkladovém cashflow, protože zisk je účetní jednotka, abychom to tak řekli, a ne vždy odpovídá skutečné schopnosti toho biznesu generovat volnou hotovost pro své vlastníky. A vždy jako analytici bychom se měli dívat právě na tu podkladovou volnou hotovost, kterou ten biznis generuje. To je možná v rámci tohoto videa spíše na okraj. Drobnost na okraj, ale je důležité mít na paměti. Další pozorování je, že čím déle akci držím, tím menší roli hraje levný nákup a větší roli hraje růst podkladového cashflow na jednu akci. Pokud nakoupím s nízkým poměrem, tak je to něco jako jednorázová sleva. Zatímco růst zisku na jednu akci, tedy kvalita toho biznesu, my určuje mou dlouhodobou míru návratnosti. V dolní části máme citát od Charlieho Mangra, který řekl: Z dlouhodobého hlediska je pro akcie těžké získat mnohem lepší výnos než podnikání, které je základem. Pokud podnik vydělává 6 z kapitálu po dobu 40 let a vy jej držíte po dobu 40 let, váš výnos se nebude příliš lišit od 6 ročně, i když jej koupíte s obrovskou slevou. Naopak, pokud podnik vydělá 18% z kapitálu po dobu 20 nebo 30 let, i když zaplatíte draze vypadající cenu, skončíte s dobrým výsledkem. Takže trik je dostat se do lepších podniků. Konec citace. Tedy jak poznat biznis s dlouhodobým růstem podkladového kešlu na jednu akci? A to je, kde většina zábavy investování leží, pokud se vydáme touto cestou hledání kvalitních biznisů. Jednak hledáme výjimečný biznis, tedy kvalitní biznis, to znamená, bude mít vysokou návratnost na investovaný kapitál. Bude to biznis, který vyžaduje relativně málo kapitálu, vloženého kapitálu, vzhledem k tomu, jaké generuje podkladové cashflow. To ještě nutně nemusí znamenat, že má vysoké marže. Jinými slovy, bychom také mohli říct svým způsobem, že hledáme dlouhodobou konkurenční výhodu. A ta dlouhodobá konkurenční výhoda může být skrytá ve značce a nebo v business modelu, nebo v něčem jiném. Také samozřejmě hledáme talentovaný management, který je skvělý v exekuci a sladěný s akcionáři. A také hledáme skvělé příležitosti reinvestice kapitálu, tedy dlouhou runway toho biznesu. Pokud si vzpomeneme na Walmart, tak Walmart měl spoustu příležitostí expandovat svou síť obchodu, svou síť prodejen, a mohl takto reinvestovat ten kapitál, který vygeneroval. Zatímco Whirlpool, jak jsme se bavili, nemá příliš mnoho dobrých příležitostí reinvestovat kapitál, protože operuje na nasyceném trhu a patrně by musela expandovat někde mimo svou sféru kompetencí. Potřebuji tedy dlouhou runway a potřebuji management, který je schopný efektivně alokovat ten vygenerovaný kapitál. Tyto tři body se někdy nazývají three-legged stool, anebo česky třínohá stolička nebo trojnožka, někdy používána na, na dojení krav. Ta trojnožka je stabilnější, než kdybych měl židličku, která má čtyři nohy. A tyto tři aspekty, tedy výjimečný biznis, talentovaný management a dlouhá runway, jsou základní pilíře dlouhodobého úspěchu a jsou to symptomy, podle kterých můžu poznat skvělou investiční příležitost. Stále platí, že nechci přeplatit, ale můžu zaplatit na APE poměru výrazně více, než to na první pohled může vypadat. Abychom si to zhrnuli, tak vždy je důležité vědět, jaký ty biznesu vlastním. Ono není. Nutně špatné investovat do Whirlpoolu, protože já ho můžu nakoupit výrazně levně. Ovšem, poté bych měl počítat s tím, že ho pravděpodobně chci relativně brzo opět prodat. Nemá smysl ho držet 20 let, protože když ho budu držet dlouho, tak to bude snižovat mou dlouhodobou návratnost z takové investice. Dále možná někdy máme tu tendenci čekat na propad, čekat na pokles, ať už celého trhu nebo nějaké námi vyhlédnuté akcie. Ovšem, pokud se díváme na kvalitní biznis, tedy na biznis typu Walmart, tak my můžeme i přeplatit, můžeme zaplatit vyšší než historickou valuaci toho biznisu, protože ten biznis má dlouhodobou schopnost akumulovat kapitál pro své vlastníky, jak jsme viděli na těch zjednodušených příkladech, na těch zjednodušených grafech. To samozřejmě neznamená, že jsem ochoten zaplatit cokoliv, ale jsem ochoten zaplatit relativně více, než by to na první pohled vypadalo. Toto samozřejmě není žádné doporučení na nakupování akcí Walmartu a Holdu nebo Whirlpoolu. Toto jsou jen schematické příklady, na kterých jsme si přibližovaly ty principy, o kterých se bavíme. Jak řekl Charlie Munger, toto vyžaduje schopnosti a disciplínu. Pře identifikace kvalitního biznesu není možná tak snadná, jak se na první pohled zdá, protože já chci mít k dispozici dlouhou historii toho biznesu, abych měl dostatečně dobrou jistotu následujících 10-15 let, protože teprve ve velmi dlouhém horizontu uvidím schopnosti toho biznesu akumulovat hodnotu pro své akcionáře. A také to vyžaduje disciplínu, protože v takových situacích je poté často nejtěžší neprodat. Neprodat ten biznis za jakýkoliv okolností a opravdu si dovolit ho držet 10-20 let. Nejlepší případ je, když mám biznis s nízkou valuací, například s PE poměrem 5, který má charakteristiky skvělého biznesu, Poté získám benefit z toho růstu valuace, tedy z růstu PE poměru a také z růstu zisku na akci. A nejhorší případ je, že když investuji do biznesu s vysokou valuací a myslím si například, že to je kvalitní biznis a ono se nakonec ukáže, že to kvalitní biznis není. Tedy na, zaplatím například PE poměr 30, který by byl ospravedlnitelný v některých příkladech, případech kvalitních biznisů. Ovšem poté se ukáže, že to je Možná cyklický biznis nebo stagnující biznis v budoucnosti, možná se to projeví za tři roky. A poté se ta valuace změní z PE poměru 30 na PE poměr 12, a já takto ve skutečnosti můžu ztratit více než 50 toho, co jsem vložil. Tedy v investování do kvalitních biznisů za férové ceny je důležité být si velmi jistý tím, že jde opravdu kvalitní biznis. Tedy o biznis, kde mám relativně jistou budoucnost na následujících, dejme tomu, 10, 15, 20 let. A to je součást té zábavy při investování. Já vám velmi děkuji za pozornost, pokud vás zajímá, jak investuji. Já své vlastní peníze, svůj vlastní kapitál. Níže v popisu videa je odkaz na portál, kde právě své investice sdílím, včetně svých portfolií. Analýzy různých akcí, aktualizací diskuzního fora a tak dále. Budu rád, pokud se na portál podíváte. Těším se na vás v příštím videu.